Takže přeju pěkné čtvrteční odpoledne. Hlásím se vám opět z pracoviště u rodiny Bertiových, která nám poskytuje své vynikající pohostinství. A vítám vás na dnešní poslední přednášce před Vánoci. Bude to přednáška z kořenů evropské tradice a bude to tentokrát přednáška z kořenů evropské tradice 1 i 2. To znamená, bude i z řeckého, i z hebrejského prostředí, ale nebude to proto, protože bychom to nějak potřebovali smést ze stolu. Nýbrž ten konec toho našeho kurzu, my už se v tomto kurze, pokud to všechno dneska zvládnu udělat, tak už bychom se v tomto semestru nepotkali a ten konec příběhu tohodle semestru je vlastně společný řecko-hebrejský. Vraťme se ještě do 5. století, do druhé poloviny před naším letopočtem, kdy byl Jeruzalém zase už jenom malým, tentokrát ne úplně rozvíjejícím se, ale naopak úplně poničeným městem v odlehlém koutě Perské říše. K velké transformaci docházelo v oblastech, které byly obvykle plné rozvoje a vývoje, ale izraelská osová doba, která tak jak to vykládá Karen Armstrongová, měla své vyvrcholení v babylonském zajetí, to jsme viděli. Ta se teď přenesla do Jeruzaléma a v Jeruzalémě vracející se přesídlenci stojí před úkolem najít novou vizi. Kolem roku 445 dostal Jeruzalém nového perského správce. Tím správcem byl Nehemiáš, to je velmi významná biblická postava, tedy člen židovské komunity v perském hlavním městě Susách a číšník krále Artaxerxa I. Na královských dvorech číšník je úředník. To, že nalévá do číše králi, je privilegium více než povinnost. Nehemiáš tedy nečekal, co ho v Jeruzalémě čeká. Jako stal se místodržícím, tak si myslel, že to je prebenda. Sám krále požádal, aby mohl odjet do Judska a obnovit město svých předků. Přijel tajně a hned v jedné z těch prvních nocí po příjezdu se vypravil inkognito na koni nočním Jeruzalémem a čím dál více zděsil dírami, vypálenými branami. Jak jsem říkal, jel na koni, ale dostal se několikrát do situace, že nebylo možné pro koně najít cestu v tom velkém městě. A Nehemiáš tedy hned následujícího jitra odhalil starším židovské obce, kdo je, a občané se s obrovským zápalem pustili do díla. On přerušil tu zásadu, že do té doby několik desetiletí navrátivší se Židé odkládali stavbu chrámu, protože neměli kde bydlet. A
protože se jejich bytové podmínky spíše zhoršovaly, než zlepšovaly, tak to vypadalo, že na chrám nedojde. Ale Nehemiáš to začal z úplně jiného konce. Nejdřív musí být hradby. A hradby musíme udělat všichni. A podařilo se mu získat lidi, hradby postavili za 52 dnů podle Bible. Číselným údajům v Bibli není moc co věřit, ale tady bych myslel, že to tak mohlo být. Tedy říkali jsme si minule o komunitě Golá a o tom, že ti přesídlenci se udržovali do značné míry v izolaci od toho původního kdysi židovského obyvatelstva. Vztahy se sousedy se ovšem horšily a po celou dobu Nehemiášovy mise a stavby hradeb museli ti stavící být opásáni mečem a museli být připraveni kdykoliv přerušit práci na hradbách a bránit se proti nájezdníkům. A pracovali s jednou rukou na díle a v druhé drželi zbraň. Všichni, kdo stavěli, měli meč připásaný na bedrech, praví písmo. Datovat tohle období je velmi těžké. Ono totiž vlastně se tahlo nějakých 70-80 let, podobně jako to babylonské zajetí. A našimi hlavními zdroji jsou knihy Ezdráše a Nehemiáše ve Starém zákoně, ale některé z těch textů jsou jenom apokryfní, protože ta kodifikace, která se za pár desetiletí po těchto událostech začne připravovat, jako kritérium, co patří do Bible a co tam nepatří, zvolila jazyk, v kterém se to zachovalo. Do Bible patří jenom to, co se zachovalo hebrejsky nebo aramejsky. A některé Nehemiášovi i Ezdrášovi knihy se zachovaly pouze řecky. Nejvýznamnější z hlediska Čechů je ta Ezdrášova kniha, v níž je obsaženo heslo, které v pokroucené podobě vlaje nad Pražským hradem. Pravda vítězí. To heslo tam samozřejmě nepověsil pan prezident Zeman, známý odborník spíše lži než v pravdě, ale nepověsil ho tam ani Havel, vládlo tam i za komunistu chudinka a vymyslel to Masaryk, ale Masaryk také to heslo redigoval, nebo už ho v té správné podobě neznal. To je heslo, které je husické a Prokop z Plzně byl kazatel, který je dal poprvé vyšít na husický prapor. Tam bylo v té původní podobě. Pravda páně, vítěz. Každá pravda je vždycky pravdou někoho. Jo? Tedy nemůže vyhrát pravdu. Takže dneska, kdyby to bylo, tak by se to možná interpretovalo, že pravda Zemanova zvítězí, což doufám, že tak nebude. Pokud byste se o této věci chtěli dovědět něco bližšího, tak malou knížečku k tomu napsal profesor Bartoš, to byl evangelický teolog a vynikající historik a jmenuje to Dějiny hesla Pravda vítězí. To Pravda vítězí, to je součást pohádky, takové orientální perské pohádky, v níž princezna vypravuje panovníkovi, co je na světě nejsilnější. A
nejdřív mu říká, teda ne jedna princezna, ale tři princezny, jo, aby to byla správná orientální pohádka. Ta první říká, že nejsilnější je víno, neboť víno pijeme-li je dostatečně vytrvalé, zmůže i nejsilnějšího muže. Ta druhá princezna říká, nejsilnější je žena. Jo? I nejsilnější muž podlehne krásné ženě. A ta třetí princezna je židovka a říká, ale nejsilnější je pravda. Pravda je JHWH, která zvítězí nad vším. No, takže tohle je jenom apokryf, Jedináš 3-4. Ale obecně se má za to, že Ezdráž a Nehemiáš byli současníci. Ale zřejmě to není pravda. Pozdější redaktor se je pokusil zařadit dohromady a nechal Ezdráše dorazit do Jeruzaléma jako prvního. Ale existují velmi dobré důvody pro to vidět Ezdráše až mnohem později v Jeruzalémě, až za vlády Artaxerxe II., zatímco Nehemiáš tam přišel už za Artaxerxa I. Nehemiáš udělal pro obnovu Jeruzaléma velmi mnoho. Podařilo se mu zvýšit populaci Judeji asi na 10 000 občanů a snažil se bránit chudé a předcházet jejich útlaku. Ale to nejdůležitější, co udělal, bylo postavení hradeb. Během druhého funkčního období, které začalo asi na konci 30. let, jestli se nepletu v roce 432, zavedl Nehemiáš nové předpisy, aby zabránil příslušníkům toho uskupení Gola uzavírat sňatky s místními. A to dokonce i s Izraelity, kteří nebyli přesídleni. Už Nehemiáš vyhnal hlavního kněze Eliášíha, protože měl za manželku Sandabalatovu dceru, tedy nežidovku. V exilu někteří kněží varovali před asimilací s cizinci a Gola nesměla uzavírat sňatky s lidmi, kteří patřili mezi Izraelity, ale byli považováni za cizince a nepřátele. Laická veřejnost tuto očistu podporovala, ale později najít uspokojivý kompromis, Ezdráš byl právník, uspokojivý modus vivendi mezi Tórou a perským právním systémem. Jeho poslání v Judeji bylo šířit Tóru, ale takovou, která nebude proti perským zákonům. Biblický autor, patrně ne Ezdráš sám, viděl Ezdrášovu misi jako zlom v celém historickém vývoji Izraele a popisoval jeho cestu do Judska jako nový exodus a prezentoval ho jako nového Mojžíše. Tohle přešlo se zvláštním důrazem do islámu, protože v islámu je Ezdráš odpovědný za to, že
židovství jako bylo zkaženo. A původně v islámu je to tak, že Allah sesílal tu zvěst opakovaně, ale nikdy se to nepovedlo úplně Abrahamem. Počínaje to Abrahamovo zkreslení bylo relativně malé, ale Ezdrášovo bylo relativně velké, předkočil jsem celou řadu stupňů, Ezdrášovo bylo možná vůbec největší, protože Mohamed se, jak známo, velmi dlouho pokoušel založit své učení na spolupráci s židovskou komunitou, ale neuspěl a proto se zatvrdil. A dokonce teda Ezdrášovo provinění proti té údajné původní zvěsti, kterou známe podle Mohameda z Koránu, je Isa, což je islámské koranské jméno Ježíše. Já ve stopách Remy Brakaři vykládám, že to je strašně divný, že se Ježíš jmenuje v Koránu arabsky nebo aramejsky Isa, protože by se měl jmenovat Ješua. Jo, jak to mezi tím označením toho jména v hebrejštině a v arabštině není žádný podstatný rozdíl. Ale René Brak prokazuje, že Mohamed si tu historii židů jako znali jenom z počutia, jak říkají Slováci. Jo. Byl negramotný, nemohl si to pořádně přečíst. A tak to období, které trvalo v biblickém vyprávění déle než 1000 let, zdrcnul do 2 generací. No, takže u něj to bylo tak, že podstatná věc se stala, že od Abraháma převzal tu Hospodinovu zvěst. Kdo? No Ismael, protože byl prvorozeným synem Abraháma. No, ale Izák, ten přenesl tu židovskou verzi, jo, a v následující generaci tu židovskou verzi měl dostat kdo? Ezau, protože byl starší, zarostlý jako Ezau. Ale spoluprací maminky a podvodným způsobem získal Jákob prorozenství na sebe a Ezau, ten, co to měl dostat, to podle Braga je ten Isa, Ježíš. Jo? Takže Ježíš je posadil v čase o řadu století zpátky. No, on to má i tak, že Mojžíšova sestra Miriam, neboli Marie, jo? Je totožná s Ježíšovou matkou, jo? Ale toto je ti potřeba uvědomit a hlavně není úplně vhodné při diskuzi s muslimy to autoritativně prosazovat, protože jako pro ně je to tak, jak je to v tom Koránu a nic jiného nehraje žádnou úlohu. Ezdráš tedy udělal to, že dorazil do Jeruzaléma, byl ohromen stejně jako Nehemiáš tím, co shledal. Už ne tak jako tím vnějším zjevem Jeruzaléma, to už bylo dost opraveno, ale viděl, že kněží se spolčovali s dosídlenci, muži se ženili s cizinkami, po celý den se obyvatelé Jeruzaléma se zděšením museli koukat na to, jak králův emisar Ezdráš si rve vlasy a své roucho, posedává po ulicích a hluboce přitom truchlí.
Pak Esdráž svolal všechny příslušníky komunity Gola a každý, kdo se odmítl zúčastnit, měl být vyhnán a jeho společenství a jeho majetek mu měl být zkonfiskován z moci perského krále. Na nový rok Esdráž vynesl Tóru na náměstí před vodní branou, postavil se na dřevěný minipódium a začal výkladem Tóry. Začal číst Tóru s výkladem. A jako lidi poslouchali, protože ten text vůbec neznali. Jo. A jak četl, tak na zúčastněné padal čím dál větší šok a náboženská pravda, která je zapsána a čtena na hlas, to je autorita. Jo. Takže zatímco na začátku se lidé divili, posléze začali žasnout a pak začali plakat. Plakat, neboť radovat se bylo obtížné. Také se možná radovali, ale protože jejich realita byla úplně odlišná, tak spíš plakali, než se radovali. Esdráž zdůraznil, že účastnit se slavnosti stánků Sukot, to je ta slavnost, kterou trávili a tráví dneska ortodoxní židé na památku 40 let, kdy jejich předkové bloudili Sinajskou pouští. A lidé, v té době se to neslavilo, nikdo nevěděl, že to tak je, ale kolem Jeruzaléma se během pár dnů objevily stovky, možná tisíce přístřešků ozdobené listím a větvičkami a vládla sváteční, trochu karnevalová atmosféra. Židé se každý večer shromažďovali k četbě a poslouchali Esdráše, který jim znovu a znovu četl zákon. Příští shromáždění bylo ještě pochmurnější, nebo bylo oproti této tragicko-radostné události jenom pochmurné. Odehrálo se na náměstí před chrámem, který už byl postaven znovu. Lidé tam stáli, třásli se chladem, neboť byla zima a tam nesněží, tam prší, ale studeně. Esdráž jim přikázal poslat pryč manželky, které nebyly židovky, vyhnal i jejich děti a ty se nesměly nadále připojovat k dosídlencům Amha Arec, teda nepatřili k lidu. Příslušenství k Izraeli bylo nyní ze dne na den omezeno pouze na potomky přesídlených do Babylonu a na ty, kdo byli připraveni podřídit se Tóře, tedy tomu oficiálnímu zákonníku Jeruzaléma, který dohotovil Esdráž. Nářek přesídlenců je nejspíš zachycen v knize Izajáš a je toto zajímavé, co pravděpodobně je součást nikoli Izajáše 2, ale Izajáše 3. Z důvodu, že i ten Izajáš 2 by se musel dožít příslušného věku, aby se
té Ezdrášovy perspektivy dočkal. Abraham nás nezná, Izrael ten o nás, tak Jákob Izrael také o nás neví. Hospodine, ty jsi náš otec, my jsme tvoji odedávná, jim si nepanoval, nazýváni nebyli tvým jménem. Jo? Jako utrpení lidí a nadvláda cizí moci vedli k dalšímu rozkolu. Tato ponorá scéna, jako vyhazení z velké části spolubydlících z kolektivu, není úplný konec toho biblického příběhu. Jejich pohled na život sdílelo mnoho lidí, ale nebylo to jediné stanovisko. V 5. a 4. století byla Bible sestavována redaktory, ta kodifikovaná pošlo ze Bible, a byly tu zastoupeny mnohem rozsáhlejší tradice Izraela Judska. Tradice kněžského kodexu, který, jak si pamatujeme, je babylonského původu, říkali jsme pramen P, který trval na tom, že žádná lidská bytost není nečistá, a byly tam vlastně tři první knihy Pentateuchu, jsou jako silně poznamenány tím kněžským kodexem. Ale vedle toho zůstalo v Tóře poselství Deuteronomia, které je, když se na to podrobněji podíváme, v jistém smyslu téměř opačné, než je to stanovisko těch prvních tří knih Pentateuchu. Ostatní knihy tedy Židům připomínaly něco jiného, než jim teďka říkal Ezdráš. Připomínali, že král David byl potomkem Rut. A Rut byla Moabka. Jo, tedy nebyla našinka. Jo? Jonášova kniha, která je z téhle doby, ukazuje hebrejského proroka Jonáš. Co on tam měl udělat? Jako dávno v minulosti. Měl zachránit Ninive. Jo, jo, ano. Paní Vertilová je dobře biblicky školena. Ano. A Jonášova kniha tedy ukazuje proroka, kterému Hospodin nařídil zachránit Jozue, nachránit Ninive, protože Jonáš se mu spěčoval, jo, jako nechtěl to udělat. První část tedy izraelské osové doby končí v podstatě kodifikací starého zákona, ale vidíme a uvidíme ještě, že Izrael zažije ještě jeden velký rozkvět. Rabínský judaismus. Ale zažije také pojetí Karen Armstrongové křesťanství, a v pojetí Armstrongové zažije také islám. Tohle je rozšířená verze, ale já se s ní nejenom nesotožňuju, já se v celých těch výkladech se pokouším ukázat, že křesťanství je jako na vzniku křesťanství je rozhodující ten podíl platonského náboženství. Samozřejmě důležitá je to, že postava Ježíšova se pro účel
dobře masově šířeného náboženství hodí daleko lépe než postava Sokratova, která byla určena pro elitní náboženství Platonské akademie. Ale Armstrongová také nezmiňuje charakteristickým způsobem to, že židovství přece zažije nejenom tyto duchovní vrcholy, ale zažije také makabejské války, jo, ke kterým se teď my dostaneme, které zvláštním způsobem ovlivní to, že se něco podstatného musí stát. Neboť makabejské války jsou nikoli konečným završením setkání helenistického motivu, helenistické epochy s židovským prvkem. Uděláme velký skok v té naší knize a podíváme se na předehru makabejských válek. No, tady se můžeme vrátit do okamžiků, kde jsme opustili naši řeckou tradici. Jako Aristoteles umírá v roce 322, čtvrtstoletí po Platonovi. Platon 347. A 323, to znamená ještě za Aristotelova života, Alexander Veliký, jeho žák, dobije po bitvě u řeky Is v Kilikii po útoku na armádu Dária III. Perskou říši 333. A do této nové říše, kterou Alexander vytvoří, no, on ji spíše načrtne a dobije. Ta říše nebyla tisícileta, vydržela nějakých 10 let do roku 323 Alexandrovy smrti. Ale pobyt je u Is začal Alexandr nejenom řádit v Asii, vyřídil celou řadu říší, ale udělal také nepředstavitelnou věc, která ho činí větším panovníkem než ta jeho ustavičná vojenská vítězství. On po bitvě u řeky Is uspořádal veliké svatby, vzal si dceru poraženého a posléze zabitého Dária III. Tím legitimoval svůj nárok na trůn a zároveň nechal oženit 300 svých vojevůdců s perskými princeznami a šlechtičnami. Neuvěřitelná věc ve srovnání s tím, co jsme si teďka říkali o tom, jak postupovali židovští autoři, explicitně Esdráž. On se pokusil spojit národy, jo, jako helenismus, to je termín, který není dobový, helenismus je termín, který vznikl až v 19. století našeho letopočtu a ukazuje to, jak se zejména díky Alexandru Makedonskému a jeho vojskům, ona to nebyla jenom vojska, s Alexandrem táhli na východ i učenci, umělci a tak se šířila řecká kultura a Alexandr byl posedlý tou myšlenkou dojít až na konec světa.
došel do Indie, ty dobité země byly posléze zdevastovány boji mezi šesti diadochy. Diadoch bychom přeložili jako následník. Mír v říši nahradilo destruktivní válčení, ale některé z těchto diadochy přetrvaly staletí, zejména ptolemájovská a antiochovská varianta, nebo seleukovská. Tedy Ptolemaios obnovil egyptskou říši a protáhl egyptské dějiny až do vlastně téměř našeho věku. A Seleukos, Antiochos, to jsou postavy, které vytvořily neposlední velkou syrskou říši. Nakonec tedy tito dva diadochové odstranili a rozdělili mezi sebou, odstranili ty ostatní, a Ptolemaios, to byl zřejmě nejinteligentnější z Alexandrových generálů, ten se usadil na místě Egypta, a Seleukos a jeho potomci toho rodu Antiochoského byl jmenován satrapou Babylonie a ovládl velké části Perské říše, včetně Iránu. Na Indii Alexandros neměl skoro žádnou moc, ale tam se zastavil. Ono už to vlastně v té době už to bylo spíše geografická výprava než válečné tažení. Šlo o to, až kam dojdou, a kdyby chudák Alexandr Makedonský věděl, jak daleko je to ještě k tomu oceánu, kterého chtěl dosáhnout. A, jo, jako indický nebyl tak úplně daleko, ale tudy má kudy šel, by se k tomu indickému oceánu patrně nedostal, musel by až k Tichýmu, a to je příšerná dálka. Ale Alexandra a jeho následovníci tedy zakládali na východě nová města, stovky a tisíce nových polis, většinou se jmenovali po Alexandrovi. To potom zdědil Josef Vysarionovič Stalin a Lenin. Jo, na témže území se vedle starých Alexandrií a mnohdy náhražkou těch starých Alexandrií objevovaly Leningrady, Leninabády, Stalingrady a podobná města, která se už zase dneska nemenují po velkých vůdcích proletariátu. A tak, před Judsko v době vlády a válek diadochů přecházely fronty jedna za druhou ze všech stran. A Jeruzalém měnil mezi lety 320 a 300, tedy za těch posledních 20 let 4. století, 3. století před naším letopočtem, majitelé šestkrát. Jeruzalémští židé znali řeky jako ničitele, násilníky a válečníky. Byla jedna doba, kdy byli židé vyhlášenými bojovníky, jo? Ale většinou za největší bojovníky starověku byli považováni Řekové, kteří prakticky ve všech armádách sloužili jako žoldnéři. Na konci tohohle procesu Judsko
Samaří a Fenicie, které předtím dobily vojska Ptolemája prvního Sotera a asi na 100 let tam vládli. Ale těm bylo to, co se na těchto vzdálených územích, na těch provinciích jejich říše děje, to jim bylo dosti jedno. Tento svět se měnil a vznikají teda největší z těch Alexandrií je Alexandrie egyptská, kde vznikla proslulá knihovna a kde se posledně pěstovala aristotelská filozofie s příměsí východních motivů, zejména matematických a astronomických. Antiochie je takové město v Sýrii. Vůbec nejkouzelnější helenistické město je Pergamon v Malé Asii. Jsou to řecké obce, vyháněly obvykle původní obyvatele a byly postaveny v měřítku, které v pravém řeckém světě nemají obnovu. Dneska, když chcete vidět helenské památky, tak nejdřív v Turecku a nebo v Itálii tedy. No. Mnozí teď pohlíželi na řecká města v teritorii někdejšího Řecka jako na bezvýznamná a provinciální. Alexandr usadil Makedonce v Samarii a řečtí osadníci dorazili do Sýrie a taková města, jako byly Gaza, Šeken, Maréša, Amán, se změnily na města podle řeckého modelu. V těchto enklávách se usazovali řečtí vojáci, obchodníci, podnikatelé, vytvářeli městskou elitu a místní obyvatelé se učili řecky především psát a mluvit a posledně se stávali Heleny a v administrativně zastávali většinou podřazená nižší místa. Dalo by se říci, že tohle období 3. století před naším letopočtem se něčím podobá tomu období, které prožíváme dneska. Dochází tu ke střetání a míšení civilizací, přičemž i to naše míšení civilizací bylo zahájeno tím, že neevropský a neamerický svět byl fascinován civilizační úrovní této kultury. To je období, které už máme za sebou. Tam byla ta fascinace řectvím ještě snad větší, ale také ten proces dospěl tam, že světský život v polis mnohé obyvatele z těch starých kultur děsil a jednání řeckých bohů, kteří jim byli imputováni, bylo to, jsme si říkali o řeckém náboženství, řečtí bohové jsou cokoliv jiného než vzor pro obyčejné lidi. Jsou to nemorální hajzlíci, ale pohled na mladé muže, jak nazí cvičí v gymnáziích, to bylo pro řecky něco takového, co bylo krásné a úplně normální. Ale východní kultury preferují krásu spíše zahaleného lidského těla než odhaleného. Jo? V gymnáziích se pěstovalo duchovní výchova i tělesná.
s důrazem na kterou. No, nejdřív se začalo tou tělesnou, jo, cvičení, ale faktický důraz měl být na to duševní, ale mnohdy k tomu nedocházelo. Řekové, ptolemájovci, odmítali pouštět Egypťany do svých gymnázií. Jo? Tam chtěli, Egypťané chtěli na vladaři, aby jim prosadil to, aby mohli užívat toho civilizačního pokroku. V Palestině to bylo obráceně. Tam je chtěli přinutit k tomu, aby se toho zúčastnili, a oni nechtěli. Vznikala jedinečná směs řecké a židovské kultury a přitom jako vlastně nejkonzervativnější byly poměry v Jeruzalémě. Tam se vytvořily dvě frakce, bychom řekli, politické. Jednu tvořil klan Tobiášovců. Tobiášovců, kteří se cítili v řeckém světě velmi příjemně a stali se v Jeruzalémě průkopníky nových myšlenek a byli v té věci poměrně úspěšní. Ale třetí století v Jeruzalémě je plné nejasností, neboť biblické referáty z této doby jsou značně tendenční a to napětí mezi oběma tábory se dařilo držet pod kontrolou jenom velmi obtížně. A později došlo k velmi vážnému konfliktu, když se někteří z toho klanu Tobiášovců pokusili přeměnit i Jeruzalém na řeckou polis, tedy na městský stát, který se měl jmenovat Antiochie v Judsku. Jo? Ale to vedlo k tomu, že někteří Židé si začali pohrávat s myšlenkami na nezávislost a tady se objevuje nově ta stará myšlenka Mesiáše, kterou, jak víme, kterým byl Izajášem druhým prohlášen Kýros druhý. A teď se objevuje myšlenka, že Židé by se měli stát nezávislými. Takhle proběhlo celé to jedno století. V roce 201 Seleukovci, tedy ti Syřané, vypudili Ptolemajovce z Judska a tím dostali ty naděje na samostatnost velkou šanci. Ústřední postava, která se týká této epochy, je Antiochos IV. Pamatujte si, Epifanes. Ve druhém století jeho chování vyvolal obrovskou vlnu židovského apokalyptického nadšení. Ne, že by byli nadšení tím Antiochem IV. Naopak, byli neuvěřitelně rozčílení a rozzuření tím, jak si Antiochos vedl. Obnovila se stará teologie Davidovského království a mesiášská zbožnost je něco, s čím se ta naše autorka Karen Armstrongová úplně nesrovnává, protože
ona v tom vidí něco takového, co odporuje náladě osového věku. Jo? Jako je to jakási, řečeno tou terminologií těch levicově smýšlejících autorů, jako je Armstrongová, něco reakčního. I když americký spisovatel, komunista, pronásledovaný McCarthyovským režimem do teda hrozných podrobností, to byl oblíbený stalinistický autor překládaný do češtiny. Já jsem se jako mladý hoch v Příbramské lidové knihovně setkal téměř se všemi spisy Howarda Fasta a to je jedna asi tolikle textů, je podrobné vylíčení velké vlastenecké války Makabejců, takže to mám naštudovaný z těchto knih, které se tehdy překládaly jako příběhy o tom, jak již ve starém Izraeli bojovali tihleti bojovníci nejenom za pravdy náboženské a národní, no ale především za sociální. Jo? Takže moji kadechaví bratři se, myslím, jmenuje to je vlastně celá epopej. Takže ještě bychom možná mohli říci, že ta Alexandrova říše je vlastně vrcholem intelektuálního řeckého vzepětí a představuje do jisté míry začátek nové éry. Ono taky, jestli si vzpomínáte, říkali jsme osová doba v Jaspersově pojetí 800, minus 800 až minus 200. A teď jsme v roce 200, takže tady se Armstrongové docela hodí ukončit ten výklad, ale jindy ho klidně překročí. Mohamed je považován za poslední čin osové doby, a to je 7. století našeho letopočtu, to znamená, ujedeme o tisíciletí. Jo? Ale Antipatros, to byl jeden z těch šesti původních diadochů, se uchýlil v pevninském Řecku ke krutým represáliím. Je to definitivní konec demokracií, zejména aténské, a Řekové se začali helenisticky šířit spíše na východě. Na těch makabejských je nejzajímavější to je jedna rodina, jo, kněžská. Tam je důležitý motiv, že po dlouhých krvavých bojích makabejští vyhrajou. A vypadá to, že to vítězství je jakoby definitivní. Jo? Něco takového jako poslední bitva, která splává, jo? Jak se zpívalo v sortialistických písních. Poslední bitva splává. Jo? A už žádná další bitva planout nebude, protože je to poslední řešení. Po konci makabejských válek dojde k zvláštní události v judaismu. Říkali jsme si, že Hospodin nemá ve starém zákoně moc nad lidmi po jejich smrti. Může jim způsobit mnohé nepříjemnosti za jejich života, ale na mrtví nemůže.
nic takového jako peklo nebo nebe ve starém Izraeli neexistuje. Budoucí svět pro staré Židy, to je svět našich dětí. Brány tomu, kdo plní všechny mitzvot a celý život to tak dělá, tomu se otevřou brány budoucího světa. To znamená, jeho děti ponesou dál štafetu jeho života. Po makabejských válkách se objevuje v židovství myšlenka, která je patrně první variantou představy zmrtvých stání v plném těle, která potom přijde s křesťanstvím. Židovská je založena na tom, že ti autoři si kladou otázku, že teď, protože se na obou stranách válčících dvou klanů vybyla celá jedna generace mladých lidí. Jako skoro všichni mužové padli buď za správnou věc, to je makabejskou, nebo za tu špatnou věc, za tu tobiášovskou, za tu helenistickou. Jo? A v této situaci se objeví myšlenka, že Hospodin udělá výjimku pro ty, kteří padli v této válce, nebo v těchto válkách, to bylo řada desetiletí. Ti, kdo padli na správné straně, budou obživeni v plném těle a dostanou náhradní život. A ti, kdo padli na špatné straně, ty budou zavrženi a odsouzeni k pekelným mukám. Tady to slovo pekelný je metafora. Jo? Budou posmrtně mučeni. Tady jsou potom některé poslední knihy, především kniha Daniel, ve Starém zákoně, je potřeba opatrně a dobře číst, abychom těm záležitostem dobře porozuměli. No ale teďka evropské záležitosti řecké upadly do z hlediska světového děje do epizodnosti. Ale během 3. století se v Řecku objevili 3 noví filozofové, kteří byli do jisté míry se pokoušeli zmírnit odcizení, které teď ve řeckém světě nastalo. Jsou to Epikuros. Epikuros se narodil pár let po Platonově smrti 341 a dožil se roku 270. Epikuros byl ze Samou a potom tak ho vyhnali Makedonci a první třetinu svého života prožil na útěku. V podstatě putoval od jedné obce ke druhé, až jako 35letý dorazil 306 do Athén a tam si poblíž akademie, tedy poblíž tehdy akademie mladá, teda řekněme necelých 100 let, koupil dům s obrovskou zahradou a založil spojenectví, něco, vlastně udělal paralelní školu společenství přátel. A epikurejci považovali potěšení za hlavní cíl lidské existence. To neznamenalo hedonismus. Jedna
malá sokratovská škola se jmenovala hedonistická škola, ta je mnohem starší než epikurejství, a ta považovala potěšení, a to je jména fyzické potěšení, za smysl lidského života. Potěšení u Epikura je ve skutečnosti klidný a jednoduchý režim života v zahradě. Potěšení nespočívá ve požitkářství a smyslnosti, ale tvý základ potěšení u epikurejců je ataraxie. Ataraxie znamená osvobození od bolesti. Jo? Je pro Armstrongovu je příznačné, že ona v tom vidí propojení buddhismu. Je to velmi, velmi nepravděpodobné, ale je to něco velmi blízkého, takže ten odpor vůči utrpení je podobný. Pamatujete se, jak jsme říkali, že velcí atenští dramatici, zejména Aeschylus, v Agamemnonovi říká, utrpení je cenou za učení. Utrpení má smysl. Teď je tahle ta moudrost starých v novém světě zlomena. Utrpení je potřeba se vystříhat. Jo? A to epikurejci se vyhýbají veškerým zejména duševním znepokojením. Oni se tím, že se do ničeho nepletou, jo, tak že by jim do té zahrady ten vnější svět nějakým způsobem radikálně zasahoval, to se v té době ještě nenosí. A jo, takže život v polis, který je plný rizika a utrpení, kdo se v polis angažuje, víceméně vždycky přijde do potíží a většinou to s ním špatně dopadne. A to je ten úděl duchovních lidí. My žili jaksi naplno a úkol duchovních lidí je umírat pro polis. Život v polis tedy nepředvídatelný, napjatý život, a oni se stáhli podobně jako Platon do soukromí a tam se snažili vyhýbat všemu, co způsobuje muka. A co je ta nejhorší muka, která skutečně hlubokého, svobodného člověka zatěžuje? To je nepravá. Nepravá víra. Epikuros má epochální význam v tom, že jakoby krátce po Platonovi diskutuje s tím platonovým konceptem morálního náboženství. Tady se odvažují na velmi tenký led, protože ty věci spíše vyvozuju, než bych je měl jakoby doložený materiálně. Říkali jsme, 347 umřel Platon, 341 se narodil Epikuros, po necelých 50 letech přichází do Aten. O tom, že se mohl dobře seznámit s tím, co se učilo v akademii, není nejmenších pochyb. Jo? Ale tedy říkali jsme, že Platon nahradí bohy olympské, nahradí ideou dobra. Jo? Přičemž opomněl jsem, že nemáte přečtenou ústavu, pokud se nepletu. Pokud se pletu, tak se omlouvám, že
říkám takové věci, které jsou evidentní, ale pokud nemáte, tak jste si možná nepoložili otázku, když nahradí olympské bohy ideou dobra, co se stane s olympskými bohy v jeho polis, té utopia. Jo? Jak to, že Platón nebyl žalován za to, že nahradil bohy ideou dobra a Asebeja? No to je jednoduchý. On totiž ví, že morální náboženství je pro elitu, pro ty strážce. Takhle je vybudován. Pro lid musí být zachováno to tradiční náboženství a tak řečtí bohové dostanou jakoby jiné úkoly. Zeus se podle ústavy stane strážcem městských brán, je ochráncem obce. Jo? Hera se stane patronkou manželství. Jo? Athéna, která byla původně ochránkyní Athén, byla to hlavní božině Athén, ta dostane s Arem na starost dohlížet na hoplity v těch válečných šicích. Jo? Jako, když se nad tím zamyslíte, tak vám dojde, že si položil otázku, kde se berou v křesťanství svědci, svatí. Jo? Jo? A tady odtud. Oni se ti olympští bohové stanou něčím mezi anděli a svědci. Jo? Jako, protože všimněte si, že všichni jsou strážci. Jo? Takže jsou to jacísi ideální strážci, kteří si ze svých božských předloh nechají jenom ty pozitivní vlastnosti a těmi přispívají ke zdaru té utopie. Platón říká, liturgie musí být zachována. Ústavě. No. Tak, jako, takže svědci, jako to přece nemá s židovstvím nic společného. Jo? Pravci nejsou žádní svědci. Jo? Ale to jsou ti platonští bohové proměnění ve strážce. Jo? Strážní andělé a svědci svatý Jan Nepomucký je u vody a má na starosti, aby se nikdo neutopil. Jo? Jako, a všichni svědci jsou vlastně strážci. No, přece největší křesťanský autor asi všech dob, Augustín, svatý Augustín, napsal o státě božím. To psal tak, že takhle by vypadala ta Platónova obec, která bude realizována, až křesťanství převládne v celém světě. Středověké kláštery jsou přece jakési miniaturní obce, uspořádané podle platonských představ. A to říkám proto, že Epikuros je muž, který vidí, že Bůh musí být soucí, to znamená mocný, musí být nejmocnější ze všech a musí být zároveň krásný, dobrý, jo, a tak dále. Nedosažitelný ideál. A vidí, že něco takového v reálné podobě může být jenom zdrojem utrpení. Neboť říká
Epikuros. Kdyby, pokud Bůh existuje, musí to být bytost na nejvýš dobrá a na nejvýš mocná. Pak ale má 4 možnosti, jak zabránit, jak zlikvidovat zlo, které všude kolem sebe pozorujeme. Za prvé, může to udělat a nechce. No, to teda není ale žádný Bůh. Docela mocný hajzl, to je ďábel. Nepřijatelný. Je takovýho Boha. Nebo to nemůže udělat a nechce. No, to je hajzlík, ale ještě nevýznamný. Tím se nemusíme ani zabývat. Nebo to nemůže udělat a chce. No, tohle je na tom jako já. Jo, to není žádný Bůh, je to slušný člověk a jako co s tím. A nebo to může udělat a chce, tak proč to neudělá? Za Epikura ten dovětek je proto, že není. Jo. U Epikura ovšem Epikuros velmi dobře věděl, že říkat, že bozy neexistují, by mohlo vést k velmi nepříjemným důsledkům. Takže Epikuros říká, bozy možná opravdu existují v mezisvětech. Jako tehdy už vidíme, že je ten svět, který je náš, uzavřený v té šlupce z Aetheru, a jiné světy, a mezi těmi světy se pohybují bozy, božské bytosti, které mají své vlastní starosti a na nás zaplať pánbu kašlou. Jako jejich... Naše představa mimozemšťanů, ta lepší, je, že mimozemšťané nás dávno navštívili, ale s takovými jako nezajímavými chamraděmi nechtějí ztrácet čas. Ta horší představa je, že nás budou chtít otročit nebo vyhladit, ale pravděpodobnější je to, že se o nás nezajímají. To je ta hypotéza, kterou Epikuros ohledně bohů vyslovil. Tedy epikurejci by především neměli dovolit, aby vlastní smrtelnost jakýmkoliv způsobem sužovala jejich duše. Netrapte se. Pokud jsme, smrt není. Když je smrt, my už nejsme. Není třeba se bát smrti. Jo? Správné chápání faktu, že smrt pro nás nic neznamená, činí smrtelnost života přijatelnou. Nikoli tím, že nám poskytuje nekonečný život, ale zbavuje nás touhy po nesmrtelnosti. Toužit po nesmrtelnosti je bláhovost. Jo. Představte si, co by to bylo za otravu. No. To opravdu tak je. Já jsem kdysi, když jsem začal chodit s Eliškou a ona byla učitelkou v nedělní škole u Salvátora, tak jsem udělal takovou přednášku pro učitelky v nedělních školách, v protestantských, a o království nebeském. A vylíčil jsem jim, jak podle teda dostupných pramenů to v tom na království nebeském bude. A teda moc se mě asi nepotěšil, protože ono v podstatě v křesťanství je to dost jednoduchý. Furt se zpívá Hosana Bohu na výsostech a jako musí to být docela nůďo. A jedna ta paní učitelka v nedělní škole jako nad tím hloubala a říkala, já si snad
tam budu muset vzít štrikování. A to jsem mi velmi pochválil, že to jako je opravdu velmi, velmi prozíravý. Jo? Jako ta představa věčnosti je strašlivá. A jako těžko někdo potom může toužit. Ale tedy vidout se, že když existujeme, smrt není přítomná, a když je smrt přítomná, neexistujeme. Tak to hlásal Epikuros. Správně chápaný fakt smrti pro nás neznamená nic jiného, než že smrtelnost je přijatelná. Ve stejnou dobu, kdy Epikuros a jeho přátelé užívali života ve své zahradě, Zenon, ale pozor, pohelenštěný Feničan, nikoli ten Zenon z Eleje, žák Parmenidův, nikoli Achilles a Želva a další paradoxy proti pohybu, ale Zenon z Kytia narodil se skoro stejně jako Epikuros 342, umřel skoro stejně jako Epikuros 270 a vyučoval v jedné sloupové chodbě, které se říká malovaná stoa a je na atenské agoře, na náměstí ve městě. Jeho žákům se od té doby říká stoici. A Zenona fascinovala myšlenka, že když Alexandr spojil svět pod svou vládou a věřil, že kosmos byl celkem. Teď už tedy neexistuje žádný příděl mezi tělem a duchem. Celá realita fyzická, živá a zorganizovaná ohnivým duchem plným páry. Zenon říkal tomuhle tomu ohnivému duchu logos, neboli rozum, pneuma, neboli duch, či bůh. Tato inteligentní božská síla prostupovala vším, byla zcela imanentní a lidské bytosti mohly dosáhnout štěstí jenom tehdy, kdy žili v souladu s tím racionálním logem, který formulovali stoičtí filozofové myšlence přirozeného řádu. Svoboda u stoiků je tedy podvolení se vůli Boha, protože Bůh předurčil všechno. A svoboda je zbytečné se stavit proti osudu. To je svoboda. A vědomí, že se nemáme, že nemá smysl se stavět proti osudu. Stoik je šťastný, učil Epiktetos, největší ze stoiků, ale to je mnohem pozdější římský, respektive v římských službách žijící řecký otrok. Jo? Otrok může být, stoik může být šťastný na kříži a stejně tak na císařském křesle. Marcus Aurelius to dotáhl až na císaře a oba tito jsou vlastně nejvýznamnějšími nepřímými žáky Zenona z Kytia. Správným postojem je rezignovaný souhlas. Stoik má procházet životem lhostejný k vnějším okolnostem. To jsme si říkali. Tady se používá stejné řecké slovo, ataraxia. Jo, jako, znamená něco jiného, než u Epikura. A stoik pěstuje vnitřní klid, vyhýbá se okamžikům vzrušení, vykonává své povinnosti svědomitě,
jedná s rozvahou a vyhýbá se extrému. Žije v harmonii s nesmiřitelnými procesy božského rozumu a zdráhá se podnikat cokoliv proti nim. To slovo ataraxia se ve téhle době objevuje ještě jednou u Pirhona z Elidy, to je myslitel o něco starší než Tito, v učebnicích dějin filozofie bývá považován za zakladatele jedné z malých sokratovských škol. On žil 365, to znamená, znal se s Platonem a založil skeptickou školu. Ví se toho o něm málo, protože nic nenapsal. Ostatně Zenon taky nic nenapsal. A tedy skepticismus je zvláštní filozofie, protože je založena na pochybnostech, tak skeptické texty vznikly až 500 let po smrti Pirhona z Elidy. Jako do té doby se uchovávali jenom bezprostředním stykem učitele a žáka. Pirhon trvá na tom, že je nemožné být si jistý čímkoliv, takže nejlepší způsob, jak uplatnit tuhletu zásadu, je zbavit se úsudku. Dogmatici, kteří vždycky prosazují sami sebe, obvykle špatně dopadnou. Jo? Když se nevyjádříte, nic není čestné ani nečestné, spravedlivé ani nespravedlivé. Konsekvence a zvyky jsou základem toho, co lidé dělají, neboť každá věc není o nic víc tím, než tamtím. Pirhon očividně považoval skepticismus za terapii. To je potřeba si uvědomit. Nikoli za epistemologickou teorii, pak by to nestálo za řeč. Ale jeden z prvních skeptických spisovatelů, Sextus Empiricus, který žil 500 let po Pirhonově, 3. století našeho letopočtu, vysvětloval, že Pirhon a jeho žáci se nejprve snažili najít pravdu, aby dosáhli klidu duše, ale když se jim to nepodařilo uspokojivě dosáhnout, vzdali to a zjistili, že se hned cítí líp. Když potlačili usuzování, objevil se zčista jasna poklid, ale jako když stín následuje tělo. Tak vešli ve známost jako skeptikoji, což znamená tazatelé. Stále hledali s duší otevřenou a zjišťovali, že postoj bez zmatku otevřeným všem možnostem je tajemstvím vedoucí ke štěstí. Za mého mládí se říkávalo, jak se to říkalo, myslet bolí. Ano. Doba osová tedy pro helenské filozofy skončila a my se teď uchýlíme k přestávce, abychom se ještě jednou rozjeli a pak už pro tento semestr opravdu skončíme.